Ahoj, jmenuji se Majka, já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska znovu z netradiční pozice, abych vám přinesl další várku vašich oblíbených komentovaných replayů. Dneska se tady jdeme společně podívat na Buráčka. Pěkný matchmakingu, velice krásný matchmakingu pro něj. A hele, první, co tady můžeme vidět, samozřejmě nějaký nástřel, to je tak jako plus minus asi jako klasika, kdy si člověk jako přijíždí a zkouší si naspotovat nějaký heavinky a pěkně vysázet někoho do bučku. To máme samozřejmě všichni moc rádi, že jo, to chceme. Zatím to tady nevypadá, že by tam někdo vůbec jel. OK. A vidíte, že vedle nás tam stojí i teda tady i ta E25. Jako nic, jo. Až tamhle projel Chrysler, tak OK, tak tam to musel vzít hodně zezadu, jako hodně. Nic, není čas ztrácet. Vidíme, že drtivá většina jejich týmu, hlavně jejich Heaven, je vpravo nahoře. Už to tam taky naše Artinka pouští. Tady jsme spotli Lancena, ale. Tak teď, co tady vymyslet samozřejmě? Co v tuhle tu chvíli vymyslet? Možná tady odchytit toho, no, uvidíme. Tady ještě někdo bývá tady v těch křovíčkách po první straně před námi. Přesně, to je Bončo. Tam občas taky někdo bývá. Já tam sám občas takhle jako číhám a zkouším tam někoho odchytnout a nakropit. Ale samozřejmě velice nepříjemný. Ale E25, bohužel nevidíme jenom kousíček. Vidíte, že kontrolujeme teda situaci, kdo tady je, pod námi je Veka, je tady ten Lancen, který možná bude chtít být jako malinko drzejší. Tak vidíte, že si tam vracíme asi normální APCRka. Tak Lancen vyjíždí nahoru a to je ono, tak zaklikáváme pravý tlačítko, jednu jsme mu tady dokázali narvat. Jedna byla teda úspěšná, bohužel už nebyl čas na to mu dát i tu druhou. Ale tady pod náma Super Hellcat. To by asi taky šlo, podle mýho. Pojď, ale budeme mít akorát krásně dobyto. Jdem to prubnout. Jdem se podívat, ano, je tady stále, takže jedna rána, pěkně 363, no a dodělávka, necelých 2 kilíčka. Takže pohodička, máme tam teda první kilíček a zneškodnili jsme toho super. Já jsem říkal, že tam většinou někdo bejvá. Pojď, jdem to očínout. Ale E25, možná zkusíme, jo, zkusili jsme, nice, výborně, plus minus teda naše Alfa, která teda činí 2x306, jo, což je velice sympatický samozřejmě na Buráčka. Jako Burák je v tomhle jako extrémně zábavný stroj, kdy dokážete velice rychle udeřit a zároveň rychle zmizet. Ale jako úderný jste úplně neuvěřitelně, teď se podívej, nice, Veka dostáváme, au, ale druhá rána. Jajajajajaj, ne, tak samozřejmě nebylo to úplně 100% dotažený. Hlavně dost často, ať už ho hraju, anebo komentuju takovýhle replaye, to dopadá, že pokud fakt kolem něho jako nekroužíte, tak je to jedna ze dvou. Jo, jedna ze dvou. Tak, tady Lancen, možná zkusí. Au, zkusili jsme, čumí na nás, druhá teda naštěstí jako vyšla, říkám, jedna ze dvou. Ale vidíme, že teda nikdo po nás se snaží ještě pálit. Ale levá strana nám teda kompletně teda padla, ale zase my drtíme tu pravou stranu, takže tam by to mohlo být jako v cejku. Prohráváme o dva stroje, nicméně ale budeme se muset samozřejmě připravit na ten jejich jako útok. Přitom je tam Kingfinger, je tam ten Lancet, je tam ta Veka, že jo, někde na té A5, A6, kde se to jako láme. Carnarvon teoreticky může přifrčet. Klasická pozice na defend, tady ty křovíčka, a tady se objevuje Veka a efektivně vypínáme, paráda, nechali jsme si jeden náboj a ten jeden náboj by mohl krásně vyjít i do toho Lancena. Takže pěkně jsme tady zneškodnili hned dva týpky. Ale King Tiger, šeskovej Tiger a Veka. Tak, otázkou je, a tady se spotem, tady bych ještě nestřílel, bych asi počkal. A dobře, 382 a dohromady teda něco málo přes 800. Možná jsme si měli jako malinko zajet, protože bylo jasný, že ve chvíli, kdy na něj začneme pálit, že nás spotne. Ale OK, dobrá teda, no.
A hele, King Tiger už to masí k nám. Tak možná tady budeme chtít. Tady si myslím, že výborně přestoupení kolečko a vanička. Takže tady jsme ho krásně zredukovali na jednu ránu. Naštěstí to teda bylo bez potu. Naše AMX 65T se vrátilo. Nás jako samozřejmě musí... Tak, nepříjemná rána. Další nepříjemná rána. To jsme teda zbyteč... Kam tady budeme? Dostaneme zbytečně... Ano, dostali jsme a další dvě rány jsme dostali úplně zbytečně. Teďka si nemyslím, že to bylo úplně to správné rozhodnutí znovu couvat a nechat si znovu narvat. Jako hápka máme, ne, že ne, ale když se podíváte, stále proti nám je hromada strojů. A navíc ten náš celý tým, který pušoval, tak jako pomaličku se tak jako rozplývá, když se podíváte. Tak tady nějaká samozřejmě komunikace probíhá mezi tím AMXem a námi. Kam zmiznu... kam zmiznula ta hevinka? Ale máme tam 4400 damage, 4 kilíčky, tak těch 4 je tam nějak jako moc. Ale, výborně, parádička, tak 6 odhalená. Víte, že už jako na něj mrskáme. Máme ho krásně teda na ten klip. Zaklikáváme pravý tlačítko a první vyšla i ta druhá. Krásně. Teďka jsme si teda nedělali moc, no, tak je pravda, že on taky ten Tiger nemá vůbec jako nějaký jako pancíř, jo, takže tam je asi jako v pohodě, že to zaklikneš. No jo, jenomže mezi tím, co my jsme se tady teda snažili vypořádat s atakem na naší bázi, tak i soupeř se vypořádal s jeho útokem na jeho bázi. Teď je otázka, vidíte, že možná jsme měli na mysli, možná máme na mysli to, že znova to jako zakempy. Těžko říct. Takže tam, hele, zbyli jsme proti 4 strojům, z toho teda jedna Artinka. A mají stále teda E25, což je dost nepříjemný. Pokud to Felzer je velice chytře, tak to je stroj, kterýho se možná bojím víc než toho Karavana nebo T69. Ale tak postupně si to tady tak jako češem, jo, aby jsme byli právě jako připraveni. AMX nám dělá vlastně jakoby tu první, ten první předvoj a my ho bránit. A to je právě ten úděl toho, že teď už si nemůžeme ani jako moc vyskakovat, protože jsme se nechali zbytečně narvat předtím od toho King Tigra C a toho českovýho Tigra. Tak, chvilku čekačka, vidíte, že mu ukazujeme, come on, vrať se zpátky. OK. No, uvidíme. Hele, čas nějaký je. Furt máš necelých 7 minut. To je hromada času, že jo? Hromada času. Nakonec vidíte, že se teda T69 zjevuje. No, teď je otázka, jestli se všichni vydali jedním směrem, anebo jsou rozdělený. Takže rozdělený. Karnarva nás tady hledá. Tady jsme zkusili trefit ten kousíček jeho věže. Asi jsme si měli podle mě jako počkat. Zavěř jsme si měli asi jako počkat. Tak. Je to takový... ošemetný tyhle rány. Vidíš mu přece jenom furt tu věž a ten karavan umí něco vydržet na tu věž. Tak už tady jako voláme kámoše. Hele, je tady týpek na holdown. Ale on postupně vyjede. Tak to bude vončo. Ale dokud my nevystřelíme, tak jsme v pohodě. Dokud my nevystřelíme, tak jsme naprosto jako v pohodě. Tak, Fred už je docela blízko, ale tady věřím, že to může krásně. Tak, ale jedna rána, další rána, společně tady s tím AMXem jsme karavana poslali do garáže. Nice, skvělá kooperace tady. Krásně to vyšlo, i ve chvíli, kdy jsme to akorát dobili. Pecička. Tak, nebudem se nic nalhávat, karavan to nezahrál úplně nejlíp. To znamená, že nám to teďka samozřejmě trošičku rozvázalo ruce a... můžeme jít hledat další. Tak. A našli jsme tu E25. To dobrý, jenomže první ránu jsme se netrafili, tak druhá naštěstí vyšla. To by bylo nepříjemný, dámy a pánové, protože ve chvíli, kdybychom, nedej bože, tu druhou taky myslím, nebo on divným způsobem dingli, tak on možná ustřílí. Dobrý, jemu už neujedem, a opět by nás rozstřílel. Artinka zkusila, ale pohodičkový.
ale 69 se nějakým záhadným způsobem dostala do kepu. No ale AMX se tam si úplně easy peasy poradilo. No a teď už je to jednoduchý jako facka, máme 7 kiličků, jsme rychlejší než AMXo, dojet si samozřejmě pro tu Artinku a nahodit si tam 8 kilíček. Ale necelý 6000 damage, bez pár drobných samozřejmě, a tohle už by měla být totálně dočistující práce. Takže pojď, uvidíme, jestli se Frar teda bude nějakým způsobem hejbat a zkusí se někam zašít. Ne, pohodičkový, v klidu necháme dotáhnout. No a dámy a pánové, je to tam. OK? Hele, moc krásná hra s Buráčkem zase po delší době. Jak jsem říkal, je to velice zábavný stroj, věřím, že ho máte. Já vám sem znovu nahraju jenom výsledky, nebude některá komentovat, takže děkuji moc krát, že jste se koukali a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čejko.